Tak ty moje víno krokusová já ti ukážu, jak se to dělá, když láska z krokusů k nám cestu si hledá, tak já ti ukážu, jak se to dělá, když je víla země jarně fialová, tak já tě hledám a já v každém krokusu pohlazenky posílám, pohlazení naší malý kytičce, Johance naší malý, horský a krokusový pohance. Tak já ti ukážu, jak se to dělá. La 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 la. Když láska do jarních květů cestu si hledá a tisíc polipků ti posílá. Když zahrada jara pa pa pa, duše se mi zas otvírá.